Takže lidi, v dnešního vánočního videa máme samozřejmě top 5 nejvysvětlenějších, nebo nejvysvětlenějších, prostě, který se nedají vysvětlit, obrázků z přírody. Takže snad se vám to bude líbit pro další díl, když je to top 5, tak dejte 5 lajků, jo, odebírejte můj kanál, dávejte odběr, like, zvoneček, komentáře, co byste chtěli natočit, já to natočím. A my se na to můžeme pustit. Takže to je můj první obrázek. A na tom obrázku asi jsou vidět ty kořeny, kámo, to je mega. Ty kořeny u těch stromů. Prostě chceš. Jo. A. Ale máme třeba... Ty jo, tak velká stezka. Oh, to je dost good. To jsem fakt nechtěl vyšlepávat. Je to dost pěkný, jako ta příroda a všechno. Takže jestli byste chtěli další video z přírody nebo z něčeho jiného, třeba z těchto 5, tak si napište do komentářů, já to natočím. A budete mít další díl. Tady třeba máte vidět tu, co kámo. Jo, dobrý. Kámo, to je mega dlouhá stezka třeba. Jo, kámo, to je dost dobrá boule, vám říkám. No tam zrovně. Čekaj. Oh, to je dobrý. Dost good. Pěkná fotka, kámo. Dost dobrý. Jo, pěkná příroda. Kam ty stromy, což je tak pokácený? To je dost dobrý. Taky černý jezero, nebo nevím, co to je. Kam ty nahoře ty stromy? Dost slušný, já... Líbí. A ten svah. Cože? To je jinak dlouhý. Ty brdějo, dobrý. To je dost good. Se mi líbí. Yes. Oh, ty kořeny. To je nejlepší. Jo, jo. Oh, tady někde sedí. Ah! Kámo, ten baťůžek. Dobrý. Takže hledě, jestli se vám moje video líbilo, dávejte 5 lajků a potom mít další video samozřejmě. A lepší fotky než tady, takže dávejte 5 lajků a já se vám loučím a čus.